Jmenuji se Claudia Ice a permanentnímu make-upu se věnuji již dlouhou dobu. Tetování obočí je moje specializace a patří mezi profesionály, kteří si zakládají na kvalitním servisu. Změna linie obočí, že nám může změnit úplně výraz tváře. Klientkou pečlivě vybíráme tvar a odstín pigmentu, aby byl výsledek co nejpřirozenější. Dnešní trend je držet se přirozenosti a to je i moje cesta. Ráda vás přivítám ve svém salonu Claudia Ice a můžete se podívat na reference mých spokojených klientek.